Vítám vás a co nejsrdečně zdravím u dalšího tutoriálu z Eurotrack Simulatoru 2 a mám tady pro vás promoc 2.61 add-on combo. No a pojďme se podívat, jak tohleto combo vypadá. Když se podíváme a otevřeme si mapu světa, tak mám tady nejen Finnmark, například zde na severu, Jan Mayen add-on. Samozřejmě je to celé postavené na promodu 2.61, tak mám tady i grónský addon, Litvu rebuilding, Vilnius rebuilding addon, tady do Žitomiru vedoucí, do Ukrajiny, Ukrajina addon, dále, tu mám, nesmím zapomenout na Paříž rebuilding od Grimese verzi 3.2, další z addonů. Další pěkná velká věc je Iberia Rebuilding, obrovský addon, pak mám tady staronový Aframap, mám tu i addon ostrova Malty, Mitterrand Map Expansion, což je addon ostrova Kréty, mám tady ostrov Korfu od Terramapse, je tu Střední východ, Middle East od Promodu, mám tady PJ Indomap, tedy mapu Indonésie, a pak tady i jeden z exotických addonů, to je addon Jemen Oman. A ještě dalekou exotickou zde najdete také jeden z addonů Jávu. No a když se vrátíme, samozřejmě těch addonů je tam celá řada, spousta a my se na ně nyní blíže podíváme do mod manažeru. Jak to tam máme seřazeno. Otevřeme si tady správce modifikací. No a když se zaměřím pouze na ty mapy, tak je to tady PJ Indomap, Asset Model 2, Asset Model 1, PJ Indo Dev Map, co jsou definice, pak je tady JRR, mod Java Road Revolution, mod, Asset Model 2, Asset Model 1 a Dev a Map, staronový Aframap, Aframap tady spojnici s PJ Indo Italy Ferry, což je námořní spojení, pak mám tady promod Asset Package, Media Package, Model Package 3, Model Package 2, Model Package 1, Map package a definice package. U těch definicí tam si musíte správně navolit podle počítače na stránkách pro modu, pak se vám stáhne příslušný soubor. Podle toho, jak máte silný počítač, to nízkovýkonný střední, anebo nějaký vyšší, anebo nějaký ultra dělo. Pak mám tu modifikaci Middle East addon, což je právě onen Střední východ. Asset Package, Dev a Map Package, pak je Israel, Libanon, Open Border, což jsou otevřené hranice, pak je tu onen Promote Addon, související právě se Středním východem, Middle Eastem, je to všechno pro verzi 44, Jemen, Oman, velice atraktivní, krásné místo. No a pak je tu známý Balkán projekt, Asset, package, map package, dev package, pak tu mám Makedonia rework, materiál, map, definice a toto ST, to znamená speciál transport. Pokud nemáte speciál transport, tak si tam dejte druhý soubor, tady ty definice bez toho ST. Zrovna tak, když navolíte ST u promodu 2.61, a nebudete speciál transport vlastní, tak soubor dev nebude kompatibilní, tam si navolte, odškrtnete si to okýnko, pokud speciál transport DLC nemáte. Pak mám tady řecké ostrovy, Korfu od Terramapse, opět tady je model a dev a map, ale verze pro promot, anebo verzi, pokud promot nemáte, já mám promot, samozřejmě dávám tuto s promodem,
velice pěkné místo. Pak je tady onen Mitterrand expanze, což je ostrov Kréta na verzi 1.44 od Superrabbita 195. Má samozřejmě jako každý addon pro módu musí být výše umístěný než soubory pro módu. To je třeba brát na to zřetel. Pak je tady projekt Greenland, což je ono Grónsko, velice zajímavý addon. A Greenland Ferry Connection pro promot. Pak je tu Tekirdağ Rebuilding, ono turecké město na evropské straně kontinentu, v Evropě je to Rebuilding. Pak je tu Karpatský promot addon, opět velice zajímavé místo, opět umístit samozřejmě tak, jak to tady mám, výše než promot. Viva Malta, modifikace ostrova Malty. Pak mám tady parádní modifikaci Iberia Rebuilding 1.6 pro verzi hry 1.44, což je velice stěžejní. Pokud jezdíte rádi Iberii a vidíte ty její nedostatky stále, tohle vám hodně pomůže. Pak mám tady Latvia Rebuilding, litevský addon, opět vylepšující mapu Litvy, Jan Mayen promot, addon zatím ještě v betě, což je norský addon, vylepšující něco málo v Norsku. Pak je tu Emden, známý addon, vylepšující v severním Německu. Je to tři firmy, nějakou tu stanici, nějaké garáže, místo na parkování a čerpací stanici, prostě není to nic velkého, ale rozhodně to je působivý. Pak je tu menší addon do Irska, vylepšící už tak mapu Irska v promódu. Vilnius Revol, což je tak jeden z novějších addonů, je stále ještě v betě, takže to je velice zajímavá věc. Známý Finnmark, který je opět ve verzi pro hru 1.44, vylepšující sever skandinávského kontinentu, hlavně tedy Norska. Finska. Pak je tu Paris Rebuilding, Rebuilding Paříže ve verzi 3.2 od Grimese, opět pro hru ve verzi 1.44, kompatibilní s promodem a mnoha dalšíma mapama, protože to přepisuje jenom soubory v Paříži. No, pak mám tady nějaký ten background, Euroasia map, reálné evropské čerpací stanice, nějaké ty zvuky od Franka 46, mám tady verzi 8.1 fyziky, realistickou vodu, déšť a hrom zvuk, verzi 5.7 od Kase a realistické brutální počasí od Kase v nejnovější verzi 7.8. Výborná modifikace, obří, musíte spojit oba party dohromady, když si to stáhnete. Pak je tady modifikace trávy 2.60 a staronový feel environment, pozor na tu trávu, bere to hodně výkonu. Když to jim odspoda, tak jsou tady bariéry, odstraní křížky, Route Advisor, což je výborná navigace, rozhodně doporučuji všem. Ve zlepšené navigace nejezdím, ta stará je velice ošklivé okénko. Pak mám tady nějaké ty náklady železniční od Jazzyketa, trailery a cargo pack od Jazzyketa, vojenské, tyto military náklady, opět je to vždycky báze, trafik. English. Tak je to za sebou opět báze, traffic, English od Jazzyketa, další trailery a cargo pack, pak mám tady různá auta, BMWčka, auta z GTAčka, pětky, fiktivní auta z několika her, Burnout Paradise, GTA 4, Just Cause 3 a Watch Dogs, parádní modifikace, další traffic pack z GTAčka, z Need for Speedu, tady Asphalt 8, nějaký ty AIčka, taxíky, prostě jsou módy, které najdete všude možně na stránkách ETS s modama,
po internetu, další taxíky, autobusy, velké ty dvojpodlažní. Pak mám tady klasická auta od Traffic Maniaka, je to opět Báze a Dev. Sportovní auta od Maniaka, Báze a Dev. A motorky od Jessicata, opět Báze, Základ a Dev. Pak mám tady Emergency Traffic Pack, což je známé auta s pohotovostí, různá auta v různých státech, zajímavý mod, další mody na autobusy, náklady, návěsy, autobusy a AI Traffic Pack od Jessicata. A to je ode mě vše, pokud to budete mít takto složený, takto za sebou. Je to zcela funkční, krásně to funguje, odkazy na ty nejdůležitější modifikace najdete dole pod videem a já vám přeju hodně zdaru a hodně zábavy o Eurotrucku, dvojky s mody a za mě je to už vše. Mějte se krásně, mějte se fajnově, případně dotazy pište dolů do komentářů, rád vám poradím. Doufám, že se vám tutoriál na promo 261 na Adom.com líbil a uvidíme se někdy příště a to jak nějakého tutoriálu, tak doufám, že i živě na streamu, kde si můžeme o modifikacích do Eurotruck Simulatoru 2 popovídat blíže. Mějte se krásně, mějte se fajnové, pokud se vám to tutoriál líbil, můžete dát like nebo dát odběr, nic tím rozhodně neskazíte, budete vědět, co se tady na kanále děje a určitě uděláte tím dobrý skutek. Takže mějte se krásně, mějte se fajnově a hodně šťastných kilometrů v této parádní hře. S módy nebo bez. Mějte se krásně. Naschle a čau.